A nás čeká poslední souboj, souboj číslo 5 dnešního večera, a ten obstarají David Rosí a Víťa Sedlák. Kluci, pojďte se nám ukázat. Je za vás nehraje Taylor. Ahoj Víťo, ahoj Davide. Tak máte před sebou poslední tři šipky na rozhoz a potom už budete házet na střed. Jako první bude na střed házet David Rosí. OK, 25. Outside. OK, outside. Znamená to, že do zápasu jako první bude házet David Rosí. Už je skou hru. Tak to hru. Okay, 85. 43. Okay, 43. OK, 57. Sto čtyřicet. OK, 140. Devadesát dva. OK, 92. Okay, 45. 85. 85? Ano, 85. Okay, 85. 46. OK, 46. 41. OK, 41. 100. OK, 100. Okay, 41. 99. Okay, 99. 40. OK, 40. 2-1, druhou. OK, game shot. Sedlák, stav zápasu 0-1. Do druhého legu začíná Víťa. Game on. OK, 96. 41. OK, 41. 100.
Okay, 100. Okay, 43. Jedno sto. Okay, 100. 90. Okay, 90. 57. Okay, 57. 100. Okay, 100. 140. Okay, 140. 87. Okay, 87. 4. Okay, 4. 44. Okay, 44. Co bylo první? Okay, game shot. Pedlák, stav zápasu 0-2. Do třetího legu bude začínat David. Game on. Okay, 75. 100. Okay, 100. 41. Okay, 41. 120. Okay, 120. 98. Okay, 98. 140. Okay, 140. 94. Okay, 94. 105. Okay, 105. 97. Okay, 97. Byl on první. OK, game shot, Vítěz Sedlák, stav zápasu 0-3, do čtvrtého legu bude začínat Vítěz. Game on. Jedno sto. OK, 100. 98. 98? Ano. OK, 98. 55.
OK, 55. OK, 41. OK, 96. OK, 56. OK, 58. OK, 95. 60. OK, 60. OK, 38. OK, 36. Jo, OK, 59. To snad není možný už, 45. OK, 45. OK, 78. 33. OK, 33. 77. A vydrosí stav zápasu 1-3. Do pátého legu bude začínat David. Game on. OK, 25. OK, 60. 29. OK, 29. 95. OK, 95. 100. OK, 100. 100. OK, 100. 83. OK, 83.
OK, 85. 85. OK, 85. Okay, 40. Okay, 99. Ještě 93. Okay, 93. Okay, 60. Okay, 10. Okay, 10. No score. Okay, no score. Damn it, man. Good. Okay, okay, 12. How's good? Okay, 12. Fine, mostly. No score. Okay, no score. Okay, 3. No score. Okay, no score. No score. Okay, no score. No score. Okay, no score. No score. Okay. No, ne. Neslaví. Zavřeno třetí. OK, game short. Vítěz Sedlák, stav zápasu 1-4. Do šestého legu začíná Vítěz. Game on. Jedno 100. OK, 100. Okay, 100. Okay, 45.
Okay, 100. Stop. Okay, 100. Stop. Okay, 100. Okay, 96. Okay, 41. Oh. 102. Okay, 102. Okay, 120. Okay, game shot. Deadlock, stav zápasu 1-5. Do sedmého legu začíná David. Game on. Yeah. Okay, 17. Okay, 60. Okay, 134. Okay, 140. Ano. Okay, 45. 131. Okay, 131. 85. Okay, 85. 50. Okay, 50. 40. Okay, 140. 110. Okay, 110. Okay, 73. To není možný, vyšlo to 8. Okay, 8. Okay, 9.
No score. OK, no score. No score. OK, no score. OK, game shot and the match. Vítěz Sedlák. Konečný stav zápasu je 6-1 pro Víťu. Děkuji, Davčo. Takže s Davidem se rozloučíme. Díky, Davide, ještě se nám určitě neodpoví. Víťo, se nám pojď ukázat, ty ostudo. No, jsem ostudo, omlouvám se všem, co se na to dívají. Tak prosím tě, měl jsi tam jeden led, který byl 13-šipkovej, to bylo moc hezký. Ale pak tam byl ten led číslo 5, který byl, tušíš, na kolik to bylo šipek? Ne, ani jsem se nedíval, jakože kolikátý to třeba bylo kolo, ale počítám tak 14. kolo, no. 39 šipek. Jednoznačně nejhorší lek téhle ligy, doufám, že už žádný horší neuvidíme. Co je pro tebe dobrá zpráva, je, že máš další bod do tabulky a máš jich celkem 4. Na tomhle počtu jste 4 hráči, s Ondrou Kysilkou, ještě s Michalem Šmejdou a se Sašou Maškem. Tam budete hodně bojovat ještě. Co si odneseš tohle zápasu? Doufám, že nic. Budeš na něj chtít hodně rychle zapomenout? No, určitě. Tak teď to je rozdíl, co jsem dneska předvedl, nebo co předvádím. Třeba poslední 3 zápasy ty moje Rable jsou fakt skvělý, jako. Tak to vím, na čem mám pracovat. Teď budeš mít celý víkend na to si odpočinout a příští týden zase se můžeš vrhnout do pořádných šipek. Ještě se nám neodpojuj, gratulujeme k bodu. Děkuju, mějte se a omlouvám se všem divákům.